Písemné násobení vyvození strana 53, cvičení 2. Přečteme si zadání. Označte křížkem příklady, které jsou vypočítány správně. Prohlížím si úlohu A a vidím zde tři stejné příklady, ale tři různé výsledky. Hm. Tak co nám zbývá? Musíme vypočítat. Tak jdeme na to. 6x5 rovná se 30 a já to budu psát tady dolů. Takže 0 napíšeme, zapíšeme trojku, to si napíši sem, přičteme. 6x1 rovná se 6 plus ty 3 rovná se 9, takže mně vyšlo 90, takže tady to není dobře, tady to také není dobře, je to stejný příklad, ale správný výsledek je zde. 90. Čili i výsledek tohoto příkladu bude také 90, když jsou všechny tři příklady stejně. Podívám se na B, no, tak tady už jsou různé příklady, tak tady budu muset počítat všechny příklady. Jdeme na to. 4 x 6 rovná se 24, 4 si napíši, dvojku přičtu a už to vidím. 4 x 1 rovná se 4 plus 2, nerovná se 5, ale 6, takže výsledek tohoto příkladu je 64. Křížek dělat nebudu. Tak jdeme na další příklad. 3 x 7, 21. Tak ta jednička je v pořádku. Dvojku přičtu. 3 x 1 rovná se 3 plus 2 rovná se 5. Takže tady jsem se dopočítal ke stejnému výsledku. Křížek udělám. Poslední příklad v úloze B. 5 x 3 rovná se 15, takže to je také v pořádku. Jedničku přičteme. Jednou 5 x 1 rovná se 5 plus 1 rovná se 6. Tady jsem se dostal ke stejnému výsledku. Takže to byla ukázka úlohy AB. Podívám se na řešení, tady mě to všude svítí stejně i stejné výsledky, fajn. Takže jestli potřebujete dál procvičovat, procvičujte na úloze C a na úloze D.